Tak konečně mi dovolte představit třetího řečníka, aby nám vlastně představil program globální konflikty a lokální souvislosti, téma, které se dnes skloňuje ve všech pádech a ve všech médiích. Jsem pozval pana ředitele sociologického ústavu Jindru Krejčího. Děkuji, Jindro, za to, že jsi si s tím dal práci a jsme zvědavi, jak může věda přispět řešení tady těchto závažných věcí. Prosím. Takže já děkuji za slovo a děkuji za uvedení. Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. A pustím se teda rovnou do prezentace dalšího z programu Globální konflikty a lokální souvislosti. Nejprve pár slov obecně o tom programu jako takovém a pak, protože těch témat, které zahrnuje, dá se říci bohužel, protože se týkají ty neproblematických věcí, je velké množství, program je to rozmanitý a je množství výstupů, tak jsme vlastně s kolegyní a s kolegy vybrali tři témata k nějaké bližší prezentaci tedy z toho velkého počtu rozmanitosti různých dalších věcí, které ten program pokrývá. Bude se jednat tedy o Pražské fórum pro romské dějiny, islámskou čítanku a téma Afrika v multipolárním světě. Pokud se týká programu jako takového, plný název je tedy Globální konflikty a lokální souvislosti, kulturní a společenské výzvy. Z těch třech programů, které jsou tady prezentované, tedy ještě běží, nicméně chýlí se ke konci, ten jeho časový rozsah je 2016 až 2022. Podrobnosti lze najít na internetu a na co je zaměřen, vychází tedy z toho, že dění, které probíhá v různých koutech světa, se promítá i k nám, generuje velké výzvy pro naši společnost. V posledních letech vidíme, že tedy tyto výzvy nabývají stále na větší naléhavosti. Kulturní společenské proměny v globální době, ať se dějí kdekoliv, tak mají dopad na další části světa, včetně tedy naší společnosti. Jde tedy vlastně o to shromáždit fakta, znalosti, data, dále na nich rozvíjet výzkum, tak, jak je řešen v jednotlivých ústavech Akademie věd a na druhé straně, jak si tyto znalosti, které vycházejí tedy ze systematických dlouhodobých výzkumů, dále sumarizovat a zprostředkovávat decizní sféře v širší společnosti, tak, aby jsme přispívali k lepšímu chápání těch souvislostí, k porozumění a k možnostem zakládat politiky a rozhodnutí v různých oblastech na jaksi té faktické bázi vědeckého poznání a tím tedy vlastně přispět k vytváření společnosti takové, aby byla odolnější a byla schopná lépe řešit ty výzvy, které jsou před ní kladeny. Ten program tedy samozřejmě jedna věc je teritoriální, kde se co děje, další věc je, jsou zde různé dimenze a jak si ty výzvy nevznikají jenom na základě otevřených konfliktů, ale jedná se o různé procesy, jako je integrace, secese, různorodost kultur, jejich interakce navzájem, jevy, jako je migrace a různé společenské, kulturní, ekonomické rozpory a nerovnosti. Samozřejmě důležitou dimenzí jsou historické kořeny těch konfliktů a procesů a jevů. Na jejich základě je možné je lépe chápat, lépe jim porozumět. Program byl rozdělen do čtyřech tematických oblastí. Sociální a kulturní aspekty globálních a lokálních interakcí, teorie globálních konfliktů v lokálních souvislostech, historické zdroje konfliktů a aktérské interakce a právní proměny. To je tedy ten oranžový rámeček, který tady vidíte. Na řešení programu se podílelo těchto osm
ústavu Akademie věd, koordinace byla tady v sociologickém ústavu. Tady bych samozřejmě zdůraznil jaksi tu přidanou hodnotu toho programu, která směřuje k podpoře širší spolupráce, to znamená vlastně většina těch aktivit, které byly v programu řešeny, měla nějakou další spolupráci a to zdaleka ne jenom v České republice, ale mnohem šířeji v celém světě, jaksi velký význam měla mezinárodní spolupráce a příspěvek té mezinárodní spolupráce k řešení těch jednotlivých témat. Tady pro ilustraci mapka znázorňuje globální pokrytí, které tedy bylo vlastní tomu programu věnujícímu se globálním konfliktům. Ta mapka není úplně zcela správná, protože samozřejmě některé té tématiky se netýkají jednotlivých zemí, ale celých oblastí. A nicméně zachycuje tedy to gro, kam se program zaměřoval. Další věc je výstupy, velký jaksi záběr různých typů a druhů výstupů od odborných publikací k publikacím, které jsou tedy vytvořené na odborném základě, jsou v češtině, směřují k širšímu využití v rámci společnosti, což je tedy podstatou toho programu, přes vystoupení v médiích, podklady, které byly vytvářeny pro práci v médiích a další šíření těch znalostí prostřednictvím médií a různé druhy výstupů, typu například výstav, různých setkání, jak v té odborné části, tak mezi různými druhy aktérů, včetně tedy širší veřejnosti, i třeba vytváření různých sítí, jak zase odborných, tak širších, které slouží jako platformy pro debaty k těm jednotlivým tématům, samozřejmě výstavy a další druhy prezentací těch výsledků. Tady jenom pro ilustraci toho, že jaksi ten program nebyl namířen jenom na zahraničí, ale právě na to, jak jsou ty problematiky, jak se odrážejí v naší vlastní společnosti. Podařilo se nám tedy v programu zachytit i třeba vlastně ten současný konflikt na Ukrajině, i když program byl formulován dříve a vlastně to zadání jako samostatnou část válku na Ukrajině pochopitelně neobsahovalo a nemohlo, protože jak si tam tedy nebyl ten správný časový okamžik, tak přesto při zařazování těch témat vlastních pro tento program se nám podařilo zachytit tedy dopady té nově vzniklé situace na postoje české veřejnosti. Já nepůjdu tady do detailů, jsou to věci, které poměrně hodně médii proběhly a myslím, že tedy jsou i známé. Jenom upozorním tedy na to, že vlastně tato tématika byla řešena zase i v tom mezinárodním kontextu, v kontextu mezinárodního srovnání. Další slide pro připomenutí toho, že tedy program ještě neskončil. Máme před sebou řadu akcí dokončení výstupů. Jedna z věcí je mezinárodní konference zaměřená na společenskou odolnost, která je tedy připravována v rámci evropského předsednictví na konec listopadu. Je to velká akce, která bude sloužit jako setkání pro tu odbornou část velice kvalitní mezinárodního charakteru a tu část tedy té decizní sféry v oblasti politiky a je tedy organizována v rámci, nebo v tom rámci té celoevropské spolupráce. Zase ještě jeden aspekt té věci. Ta konference je organizována ve spolupráci mezi dvěma programy, globální konflikty a lokální
lokální souvislosti, program, který se chýlí tedy ke konci, a program Odolná společnost, který nadále pokračuje, a vlastně tady je vidět i ta návaznost a pokračování, kontinuita výzkumu, ale bohužel tedy i kontinuita jaksi toho, té motivace, které k tomuto druhu programu vede. Program té konference je velice komplexní, zahrnuje, jak se to týče typů a nástrojů, zahrnuje jak přednášky, tak panelové diskuze, participativní workshopy a dokonce i umělecké představení, takže to jenom pro ilustraci. A teď už tedy k prvnímu z těch jednotlivých témat, které bych tady rád představil. Takže Pražské fórum pro romské dějiny jedná se o jedinečnou akademickou iniciativu, která v podstatě nemá obdobu nejenom jaksi v našem národním měřítku, ale v měřítku světovém. Vlastně ta iniciativa vznikla v roce 2016, na základě práce doktorky Kateřiny Čapkové z Ústavu pro soudobé dějiny a vedla k ustavení Pražského fóra pro romské dějiny. To si klade za cíl vytvořit akademickou platformu pro diskuzi a sdílení výsledků akademického výzkumu v oblasti romských dějin. To fórum vzniklo v reakci na zjištění, že systematický výzkum romské kultury, jazyka a historie jak si mu není dán v rámci akademie, nebo doposud nebyl dán až takový prostor, jaký by si zasloužil. A i v kontextu České republiky se těmto tématům věnuje poměrně málo badatelů, ať už se jedná o historiky, sociology, antropology či romisty. Tomu odpovídá vlastně i nastavení toho fóra, takže koncipováno jako mezinárodní akademická platforma, kdy vlastně vedle těch účastníků z České republiky, tam jsou účastníci z dalších zemí, z Německa, Francie, Rakouska, Velké Británie, Spojených států amerických a i jihoamerické Kolumbie. Tady už tedy k představení činnosti romského fóra to lze rozdělit do tří částí. První významnou částí aktivit jsou konference a workshopy. Ty směřují tedy ke sdílení a diskuzi a propojování akademiků z toho mezinárodního prostoru, a to s ohledem na určitá specifická témata. A mezi ta témata patřily například etické otázky při výzkumu romských dějin, sdílení výsledků výzkumu genocidy Romů a téma nucené sterilizace romských žen napříč evropskými státy a pak tedy další témata jako nucená migrace a sociální mobilita. Ty přednášky, referáty a témata, kterým se kolegové ve vztahu k Pražskému centru věnují, jsou pak dopracovávány do studií a ty vycházejí na jedné straně tedy v různých odborných prestižních časopisech mezinárodního charakteru, ale taky například knižně, a tady tedy pro ilustraci obálky některých z těchto výstupů. Knižní publikace, která pak vznikla výhradně v gesci Pražského fóra, je kniha Jewish and Romani Families in the Holocaust and its Aftermath. Tady vidíte také obálku a ta byla editována Kateřinou Čapkovou spolu s americkou badatelkou Elianou Adler. Řada dalších publikací je tedy v přípravě. Další ilustrace činnosti romského fóra. Druhou oblastí aktivit fóra jsou debaty, diskuzní panely a výstavy. Tady jde o snahu Pražského fóra prezentovat výsledky bádání a otevírat témata, která jsou pro širší výzkumnost, veřejnost méně známá či úplně nepovšimnutá. Jednalo se například o uspořádání
prezentace výsledků archeologického výzkumu v Letech u Písku. To bylo realizováno ve spolupráci s katedrou archeologie v Plzni s panem Pavlem Vařekou. Na akci jsou také cíleně zváni zástupci romských institucí a spolků. Tady je další příklad. V roce 2018 se podařilo pomoci romskému architektovi Zdeňku Danielovi v uspořádání výstavy jeho obrazů, které tedy zahrnovaly unikátní kolekce 10 obrazů z holokaustu Romů. Mělo by být řečeno, že vedle strategie HV21, která tvoří zásadní příspěvek pro provoz Pražského fóra, tak na ty jednotlivé akce jsou získávány prostředky i z jiných zdrojů, například od americké ambasády. A spolu s francouzským institutem CEFRES uspořádalo Pražské fórum také workshop o stereotypním zobrazování Romů a Židů ve fotografii. A to v zastoupení jak romských, tak neromských fotografů. A poslední věc, která by mohla být zde zmíněna, doktorantka Renata Berkiová organizuje spolu s dalšími dvěma doktorandy ze Slovinska a Francie mezinárodní online seminář k romským dějinám pro začínající badatele. Další tedy část, která vytváří podstatné zázemí pro výzkum, jde například o projekt memoáru sinského pamětníka Jana Hauera z Berouna, potomka rodičů, kteří oba přežili jako jedni z mála ze svých rodin nacistickou persekuci. Memoáry obsahují unikátní sbírku rodinných fotografií Sintů z českých dějin od první světové války po dnešek. A tato kniha bude doplněna o archivní dokumenty, které pracovníci Pražského fóra našli v lokálních archivech v Čechách, na Moravě, ale i v Německu a v Rakousku. A poslední výzkum z této, nebo poslední výstup z této oblasti, který bych zde rád prezentoval, je ojedinělý projekt svědectví Romů a Sintů. Jedná se o databázi tištěných svědectví českých a slovenských Romů a Sintů, které se vztahují k druhé světové válce. A je to vlastně vůbec první online platforma, kde bude možné vyhledávat a kvantitativně zpracovávat data z těchto svědectví. Databáze obsahuje na jedné straně komplexní systém vyhledávání podle jmén, témat a míst, anebo i období, ale ten podrobný obsah každého svědectví je pak v českém a anglickém jazyce a databáze je navíc propojena s mapami tak, aby uživatel mohl snadno nalézt místa, kterých se tedy ty příběhy týkají, místa internací Romů, masových vražd, místa ukrývání či místa partizánského boje. Ta databáze bude k dispozici na webu širší veřejnosti, samozřejmě výzkumníkům, takže by měla mít potenciál významně na pomoci tomu, aby jaksi ta problematika genocidy Romů se dostala více do povědomí veřejnosti. A to tedy nejen u nás, ale i v zahraničí, což k tomu slouží tedy ty dvě jazykové verze. V těchto dnech je tedy dokončena beta verze, kde je prvních 100 svědectví. Měla by být přístupná na jaře příštího roku a projekty, které se toho týkají, fórum cílí na to zpracovat postupně až 250 těchto svědectví a v budoucnu zahrnout obdobným způsobem i další evropské země. Tady už tedy další téma, které bych rád představil, a to je islámská čítanka, která má tedy podtitul Studijní antologie arabského islámského písemnictví. Jedná se vlastně o unikátní, minimálně v českém prostředí unikátní didaktickou příručku,
která na souboru reprezentativních dvojazyčných příkladů, v té příručce jsou tedy dvojazyčně, jednak v arabštině a jednak v češtině, představuje klíčové žánry a tematické segmenty islámské náboženské literatury. Obsahuje tak vlastně reprezentativní výběr množství ukázek, ale to nejenom tedy jaksi z těch historických období se středověkým kontextem, ale i z období moderního a ze současné tvorby. Na tom základě vlastně přibližuje rozmanité proudy a tendence, které v islámu jsou, a ukazuje vlastně na jejich komplexnost a nejednoznačnost. Jsou tam obsaženy jak tedy ty radikální sklony, tak i vlastně liberální a ekumenicky ukotvené protipóly. Takže čtenář islámské čítanky si tak může vlastně vytvořit velmi plastickou představu o tom, jak reálně islámské, co reálně islámské písemnictví obnáší. Jaká jsou jeho výrazná specifika a případně také to může pomáhat při překladech. Tato příručka na jedné straně je tedy cílena na studenty, pro účely studia antologie arabského islámského písemnictví, na studenty arabistiky a islamologie a na další zájemce o vážnější studium islámu. A na druhé straně, ale vlastně tím záměrem je i poskytnout jakýsi odrazový můstek a zázemí pro porozumění tomu islámskému světu i pro širší veřejnost. Ta příručka tak vlastně reaguje na to, tu úroveň veřejného diskurzu, která nebyla úplně kvalitní a za to velice rozsáhla v souvislosti tedy s migračními krizemi v letech 2015 až 2016. Cílem je tedy zlepšit porozumění islámu a tím aspoň trochu korigovat ty dopady migrační krize dovnitř naší společnosti. Publikace tedy vznikla v rámci programu Strategie AV21, tohoto programu Globální konflikty, a na přípravě se podílel 9členný autorský tým, který byl tedy složený převážně z pracovníků Orientálního ústavu a Akademie věd a katedry Blízkého východu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Tady s tím souvisí i to, že ta publikace slouží jako učebnice na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a v tomto kontextu získala v roce 2021 cenu Jaroslava Jirsy za nejlepší učebnici ve společenských a humanitních oborech. Tady tedy ukázky z toho, jak ta kniha vypadá. Je tady tedy ukázka slovníku, který se týká tedy významných témat a termínů, z nichž některé známe, ale ne vždycky úplně rozumíme jejich významu. Na druhé straně potom, jak je ukázka toho, jak vypadá jeden z těch prezentovaných textů v té české a arabské verzi. Ta kniha tedy cílí na pestrost, názornost a typičnost vybraných textů pro ty jednotlivé žánry. Obsahuje také doprovodnou dokumentaci toho kontextu, která má i obrazový charakter. Tady zase si můžeme všimnout i toho, že vlastně se dovídáme nejenom o těch textech, ale i o tom širším kontextu, včetně vlastně autorů těch textů, z nichž někteří tedy tvořili své práce v historii a v jiných kontextech, ale další jak si tvoří ten islámský svět i v současné době.
což samozřejmě může být velmi, velmi zajímavé a podnětné, pokud se tedy seznámíme s tím, s kým v tomto náš svět v současné době komunikuje. Poslední téma, kterému se chci věnovat, je Afrika v multipolárním světě. Tady vlastně program reaguje na to, že Afrika je strategicky velice důležitým makroregionem a strategické partnerství s Afrikou je také klíčovou prioritou v agendách Evropské unie, přičemž význam Afriky stále roste, což je dáno tedy jednak těmi problémy, které tam můžeme vidět, jako je chronická stagnace, ozbrojené konflikty, migrace a tyto, ta problematika tam asi nemůžeme příliš předpokládat nějaké výrazné zlepšení i právě v souvislosti s dopady klimatických změn. Na druhé straně to je ale kontinent nebo makroregion s velmi výrazným růstovým potenciálem, který vlastně vychází i z toho, jaká je věková struktura složení populace, kdy vlastně až 60% populace je do 25 let. Pokud se týká Afriky, program se zaměřuje na posílení strategických expertíz a cílem je konceptuálně uchopit a pochopit rozpory současného policentrického světa. K tomu ovšem přináší i ty nezápadní a neeurocentrické pohledy na současné uspořádání, protože právě ty v tom znalostním zázemí, se kterým v této oblasti pracujeme, často chybí. A ty výsledky této části programu tedy cílí na jedné straně opět na vědce, pedagogy a studenty, zejména tedy v oblasti africké filozofie, společnosti a politiky. Zároveň ovšem také na státní správu, na diplomaci pro účely formování zahraničních politik a strategií. Hlavní výsledky, první z nich kniha Alberta Kasandy, současná africká sociální a politická filozofie, vyšla tedy ve dvou jazykových variantách, anglicky a česky, ve velmi prestižním vědeckém nakladatelství. Zaměřuje se na význam, cíle, zdroje a relevance současné africké společenské a politické filozofie pro dnešní Afriku. To zahrnuje tedy také kritiku těch konvenčních přístupů, které africkou filozofii považují buď pouze za podkategorii obecné filozofie, a nebo na druhé straně za ideologické pokusy některých afrických vůdců. Následně tedy kniha definuje současnou africkou společnost a politickou filozofii jako inkluzivní reflexi afrických komunit týkajících se moci spravedlivých způsobů společenské a politické organizace a s cílem tedy podporovat lidskou spravedlnost pro každého. Další z těch výstupů je tedy kolektivní dílo, které bylo editované Albertem Kasandou a Markem Hrubcem a je zaměřené tedy na Afriku v multilaterálním světě. Tady se jedná o souborné dílo více autorů, které se zabývá závažnou, konfliktní i pozitivní proměnou afrických zemí a regionů vzhledem k jejich vztahům a dalším oblastem světa, včetně Evropy a České republiky. Kam je ta kniha zacílená? Jsou to vlastně tři oblasti, o čem svědčí vlastně i ty akce, které v souvislosti s tím byly pořádány. Jedna z nich byla mezinárodní workshop odborníků z několika evropských zemí, z Etiopie, Nigérie a Spojených států. To znamená posílení té odborné debaty.
Zároveň ta kniha byla ale představena na další akci také zástupcům občanské společnosti, té její části, která se tedy zabývá problematikou Afriky v kontextu tedy České republiky. A další akce pak cílily na diplomaty, které mají spojitost s Afrikou a potažmo tedy i na občany v afrických zemích. Tato kniha je zatím tedy pouze v angličtině, ale v brzké době by měla vzniknout také česká verze. Posledním výstupem, který chci prezentovat z této oblasti, je mezinárodní konference ASICSOXE, což tedy znamená debatujme. Je to z jeho afrických jazyků Dbele a Zulu. A konference vzniká vlastně z iniciativy Londýnské univerzity. Je to dlouhodobý program pravidelných setkávání a v rámci strategie se podařilo několik těch setkání uspořádat i u nás a zapojit tak Akademii věd do této širší mezinárodní spolupráce, zapojit ji tedy významným způsobem. Podílejí se na tom tedy odborníci jak z Evropy, tak i Afriky, Severní Ameriky a workshop a konference jsou zaměřeny na vědce, pedagogy, doktorandy, ale i také na ministerstva, diplomaci a částečně i na občanskou společnost. Tak to z hlediska obsahu programu bylo všechno. Já jenom tedy upozorním na to, že jaksi v pozici vedoucího programu jsem spíše jaksi hlavním úředníkem pro zajištění té organizace a ta prezentace vychází tedy z podkladů od kolegů Kateřiny Čapkové z Ústavu pro soudobé dějiny, Bronislava Ostřanského z Orientálního ústavu a pana Alberta Kasandy z Filozofického ústavu. Všichni jsme tady k dispozici pro případné dotazy, takže děkuji za pozornost. Moc děkuju panu řediteli za přednášku, ze které byla vidět teda obrovská rozsáhlá mezinárodní spolupráce, jak u těch témat je samozřejmě nezbytné. A poprosím o otázky. Abych možná začal tím, abych si sám udělal představu, když máte takovou obrovskou spolupráci, kolik se na tom podílelo lidí, umíš to dát nějak do relace, kolik tam bylo ze zahraničí, kolik lidí vlastních, ta práce je tak strašně obrovská, kolik lidí to zvládne. A s jakým rozpočtem možná, protože rozpočet strategie jistě může pomoct, ale neumím si představit, že by se tohle všechno dalo zafinancovat, jenom orientačně, jestli to můžeš komentovat. No, to se obávám, že toho nebudu úplně schopen, nicméně to se pochopitelně se to liší v těch jednotlivých aktivitách. Vlastně v podstatě všechny ty aktivity jsou založeny jednak na určité širší spolupráci nebo vycházejí z většího počtu různých výzkumných projektů, kdy ta strategie pak je důležitým článkem, který vlastně přispívá k dalšímu rozšíření využití těch výsledků, dotažení některých věcí a získání třeba různých vícejazyčných verzí těch příspěvků. A naopak vlastně jedním z těch výstupů toho programu je další pokračující spolupráce. Pokud se vrátím tady k tomu, tak jedna z těch věcí je tady to, kdy se vlastně podařilo jaksi proniknout přímo do centra té dlouhodobé mezinárodní aktivity. Podobně vlastně širokou mezinárodní spoluprací jaksi disponuje ta aktivita tady toho Pražského fóra,
s tím, že vlastně tady samozřejmě teďka před námi všemi je významný úkol, jak si zajistit pokračování a kontinuitu těch nastartovaných programů, což samozřejmě částečně se děje i v těch dalších navazujících programech strategie a případně dalších výzkumných projektů, ale v té komplexitě, v které to bylo jaksi zařazeno do tohoto programu, tak si nejsem jist, jestli to bude úplně jednoduché, jak si zajistit v celém tom rozsahu. Takže obávám se, že číslo teď tedy ze mě nedostaneš, není potřeba, pokud se týká rozpočtu. Zdeno. Abych měl otázku k tomu prvnímu tématu, tomu Fóru romské kultury. Samozřejmě Pražské fórum pro romské dějiny, aby byla přesná. Tam samozřejmě vznikla řada velmi zajímavých výsledků, ale moje otázka je, nakolik byste mohli vůbec tyto výsledky komunikovat s decizní sférou, protože máme radu vlády pro romské otázky, mám řadu organizací neziskového sektoru a dalších, které se zabývají romskou komunitou, koncipují, jako promotují různé programy, ale otázka je, zda jsou všechny tyto aktivity a programy jaksi knowledge-based, to mě jako zajímalo, a myslím si, že vaše výsledky tomu můžou velice přispět. Byla tady komunikace, je vůbec nějaký zájem těchto organizací zabývat se vašimi výsledky a použít je při koncipování politik? Já bych možná požádal raději kolegyni Čapkovou, protože ta bude určitě fakticky přesnější. Tak já moc děkuju za otázku. Rád bych zmínila, že jsme tady za Pražské fórum pro romské dějiny dvě. Je tady kolegyně Renáta Berkyová, s kterou všechny aktivity plánuji a koncipuji, takže jenom bych chtěla zmínit, že je tady také. Moc děkuji za ten dotaz a já to vlastně považuji trošku za něco, co ještě pořád neumíme úplně to dostat dál. My se snažíme komunikovat naše výsledky v akademické sféře a pak teda mediálně. Velice nám v tom pomáhá Český rozhlas, Romea.cz a další i televize, ale byli bychom moc rádi, kdyby k té navázání došlo ještě jako více. Zároveň nám přijde, že všechna ta spolupráce je také časově náročná a na začátku teda, protože máme vlastně jenom pár let za sebou, tak jsme se zaměřili spíš na ten výzkum a na to mezinárodní propojení té komunity. Jak tady bylo řečeno, je to opravdu světový unikát, takže je to vlastně docela jako opravdu vzácné, že se lidé z celého světa se tady v Praze stýkají, aby jsme to diskutovali, ty nejzajímavější téma z historie. Jako já bych ráda řekla, že mi pro mě jakožto historičku bylo velice důležité ukázat, že romské dějiny, tak jako židovské dějiny, kterými se zabývám, ale samozřejmě české dějiny a jiné, patří prostě do portfolia Akademie věd a je potřeba tomu věnovat stejnou vážnost jako jiným oblastem, a to, že se to dříve nedělo, tak mně přijde, že vlastně reflektovalo, no, zrcadlilo to jako nezájem a často i diskriminaci Romů ve společnosti. Já bych si možná dovolil, jestli můžu ještě doplnit. Já se v podstatě velice těším, až budu psát závěrečnou zprávu, protože právě tato aktivita tam bude velice dobře ukázat, jak je jaksi založená strategicky. Protože vlastně ta strategie je velice komplexní, jakými kanály, jakými způsoby se snaží toto téma, které není úplně lehké pro naši většinovou společnost, tak jak se snaží komunikovat nejen tedy k té politické sféře, ale do společnosti obecně. A další aspekt je tedy to, že to vlastně vzniká, jak si neřekl bych úplně z ničeho, ale téměř jako z ničeho, že tohle aktivita je vlastně i v tomhletom mezi těmi ostatními výjimečná. To znamená, buduje se zde něco nového.
No, děkuji i za tuhle tu perfektní otázku, která de facto tady rozpoutala, otevřela, to se teďka dost často říká, když to nemám moc rád, téma, které souvisí s naším skvělým motem, špičkový výzkum ve veřejném zájmu. My samozřejmě musíme pracovat ve veřejném zájmu, děláme to rádi, ale je třeba na tom pracovat, aby se naše poznatky dostaly až k použití a aby pracovali pro ten veřejný zájem, takže myslím si, že to bylo na místě. Další otázka. Prosím, pane poslanče. Já na to zrovna navážu. Vy jste vlastně ve všech těch aktivitách popisoval, že jedním z těch aktérů, kterého se snažíte zapojit, jsou ty veřejné instituce, ať už na úrovni vládní nebo jiné. Zajímalo by mě, jestli ale máte v nějakou fázi dopředu jako jasně formulovány cíle, respektive dopady, kterých chcete dosáhnout. Jinými slovy, když se jako bavíme o tom, co to přineslo, tak jestli vy sami v nějakou chvíli víte, jak chcete ovlivnit to rozhodování, co má být tím přínosem, nebo to až jako vyplyne ze situace. No, takhle, tady je to obecné zadání, obecná strategie toho programu, ovlivnit ty veřejné debaty, ale pak na druhé straně jsou ty jednotlivé aktivity, které mají samozřejmě nějaký konkrétní kontext. Ten kontext, ta konkrétnost toho kontextu může být velice, velice různá. Když se podíváme třeba tady na tu problematiku Pražského fóra pro romské dějiny, tak vlastně tady jde obecně, jak si to prosadit do toho povědomí a tu tématiku a samozřejmě v souvislosti s tím i se pak podílet třeba nějakým způsobem na formování těch konkrétních politik a rozhodnutí. V některých těch dalších aktivitách to může být ovšem formulováno už cíleněji na nějaké konkrétní úkony, ale obávám se, že jaksi tady je velká diverzita jaksi těch záměrů, které ty jednotliví řešitelé těch jednotlivých aktivit mají. A vzhledem k různorodosti toho programu, tak je to jaksi, to ani jinak nejde. Děkuju. Čas se pomalu navršil, abych nechal ještě 5 minut jenom na závěrečné slovo a můžete si i rozmyslet, jestli potom někdo chce něco dodat. Abych panu řediteli chtěl opravdu hrozně moc poděkovat i za to, že nejenom tady za tu prezentaci a jak on se sám vyjádřil tomu, že to vlastně dělali jiní lidé a že on je úředník. Já si nemyslím, že by byl až tak docela úředník, ale vlastně ze dne na den se zhostil koordinace toho programu, byla s tím práce a za tohle jsme ti velice vděční, takže bych ještě jednou chtěl poděkovat. Já taky děkuju.